Takže ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dneska už konečně s Jozi, ahoj. A dneska tu máme aktulky. A jelikož minulý týden nevyšly aktualizace, tak si vlastně ty minulé i ty dnešní shrneme do jediného videa. Never ever met somebody like you. Used to be afraid of love and what it might do. But goddamn, you got me in love again. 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 Takže nejdříve se podíváme na ten minulý týden. Takže jako první nám přišly nové zbarvení koní, a to tentokrát Apollos a Celebrity. A jelikož Star Stable zřejmě není schopné přidat další barvičky, které nám říkali, že přidá, a to byly pejtíci a Mustangové, tak máme tady jenom ty dvě plamena. Takže tady už je máme. Pojďme vás nejdřív na tu Apinku. Já už jsem si ji jako hned přidala do wishlistu, protože ona je vážně úplně cute. Ale jako mega. Už do ní mám jméno. Cutie. Nevím jo, mně přijde, že se hodně podobá tý druhý, ale koukám, že oni nejsou moc, jako, že jsou obě světlý, jo, ale jinak jako je hrozně krásná, už pro ní mám jméno, jmenuje se Loví, nebo Louie, nevím, jak bych to vyslovila. Tak co, jak se líbí tobě? Já musím uznat, že ačkoliv se mi líbí ta barva, tak to, co si udělali s těmi ty oči, to světlí kolem očí. A já tam ani nevidím. To mě zakazí dojmy. Fakt jakože, ani kvůli tomu se mi nelíbí prostě. Prostě to ničemu. A teď tady máme Celebrity. Takže první tady máme tato hnědáčka. A ten se mně líbí určitě víc než ten druhý lizák. Tak co ty? No tak já jako... tak to je strašný. Jo, mně se jako ani moc... Tak těžíš, to je strašný. Takže mně se úplně nelíbí ani jedna z nich, ale kdybych si měla vybrat, který z nich se mi líbí, tak je ten hnědák. Ježišmarja, to vypadá jak druhá generace. To je strašný. Ten rysák je ještě horší. No to jo, jako. Vždycky mám za to, že ty koně vypadají líp ve hře. Ježiši, jak se tváří. To jsem si všimla až teď, když máš ten Speed Rock u Celebrita, tak si ho dej jakože proti sobě ze předu, ne, abys viděla ten jeho pohled. Ježiši Kriste. Pak koňský ksicht. Tak jako druhá věc, co nám minulý týden přišlo, tak je Champion Ranks. To jsou teda, to je něco u šampionátu, určitě už to všichni znáte, takže to úplně nemusím vysvětlovat, ale že nám to jenom takhle přišlo. Jo, já neumím jezdit champy, ale ku podivu už mám zelenou medaili. Dneska jsem jela, řeknu vám To se pobavíte. Dneska jsem měla strašně nastudovanýho koně, tedy přímo druhou generaci amerického Painthorse na 13. levelu. No a jel se Golden šampionát. Jelikož tohle ten champ mi vůbec nejde. Ale měla jsem nastudovanýho koně, tak jsem si řekla, no tak fajn, holdu, zajedu, vezme tak nějaký bodíky. Vyjeli jsme, já byla druhá. A hned jak tam máte takový ten klapek, jako první, co přeskakujete. No takže jo, já jsem hned do toho nabourala, takže mě všichni předjeli. Tak jsem je ale zase já předjela, všichni se mi předjížděla jak nic. Takže jsem byla na 4. místě. A potom u těch blbých strašáků, já nevím, já jsem měla úplně dozadu, tam mě jeden smetl a když přejela jsem prostě tu šipečku. No já jsem se pro ní chtěla vrátit a tam nebyla prostě cesta dobrá. No a já jsem omylem sklouzla do té červené šipečky, že jo. A jako poslední aktualizace z minulého týdne tady máme sedíky v globálu. to se ani nedá nepopnout. Samozřejmě už určitě všichni znáte. A mě tady chybí věc, kterou jsem si přikoupila z toho růžového. Mám tady prostě westernové rasety. Hrozně se mi líbí ta modrá, to je hezká.
Nejkrásnější. Já jsem si teda už koupila farelku, tu speciální dečku a tohle. To se nesnaží co mě štve, No. že tady úplně nenormálně jsou tu dvě chrániče a dvoječky, když by tady mohlo být sedlo. Sedle máš dvě tady na moře přece. No, napiš není to mohlo. Tak to nechápu. Asi si je glítem někde. No, je to zajímavé. Možná. Takže to jsou díky, co nám minulý týden přišly. Já už jsem to pomalu celý vykoupila. Tak a teď se přesouváme do dnešní aktualizace. A jako první tady máme zvuky koní. A to jsou jakože, no prostě vám to ukážu. Prostě jsou to takový reální zvuky, prostě koní, když třeba běžíte, ty kopyta jsou slyšet. No jako první, čeho musíte docílit, abyste slyšeli tyhle zvuky, si dát všechno na max, kromě music volume. Music volume, to mám na nejvíc. Sound effects. Jo. Ale všechno jinak na max. No a schválně se svým koníkem projděte, a nebo si jenom slyšíte, nebo dělá takový zvuk hezký. Já teda už jsem to samozřejmě milionkrát slyšela a říkám tomu ASMR. Takže se na to ještě jdeme podívat. Koňské ASMR. Přesně. Takže jako druhé tu máme nové diskosety. Dáme vám sem jejich obrázky. Nevím, kolik jich je, ale na obrázcích jsem viděla 3. Růžový, myslím, že žlutý a zelený. Já nevím, jaký tam jsou. Omlouvám se, jsem to řekla blbě, ale to je ta druhý, co nám přišlo. Po třetí aktualizaci tu máme interaktivnější zvířátka. A my se teda na ně jdeme hned podívat, protože jsou to, já nevím, jestli jsou to jenom ty na starším ranči, nebo všude. Ale mám pocit, že asi jenom na starším ranči. Asi jo, protože takže na starším ranči. tady máme teda zvířátka. A tady se nám postaví osy. Samozřejmě, že bude hladit, protože někdy jsem nepostavila. Ježiš. Teď má tu animaci. No hezky jsme sobě. No. Ježiš, no nehaz. To je takový nic. Mě štve, že nejde že se prostě nepostaví tyhle ten. To je ten klasický oslík. Mně se líbí, jak toho oslíka hladíme dlouho. Tak, a další tam teda máme krávy. Jak jsem si dneska všiml. A krávy nám teda chodí a zastavil jsem tady na různých jako místech. Dokonce i slyšet, aby žerou. Myslím, že dáme. Prostě asi mrou. A hrozně moc zvučí. Když si ho frčel pryč. Jo, tady ty krávy prostě chodí, někde se zastaví a to všechno. Tak jsem se ještě dívala na toho bejka, ale ten nic. Takže jako... Takže nám přišlo ještě interaktivnější jako zvířátko, že s nimi můžeme komunikovat, už si na to řeknu.
Tak, jako další nám přišly rekvizitky do jízdárny Starshine Ranch. Já si myslím, že je to dobrý, protože v každé jízdárně by asi měly být rekvizity, protože když chcete někde dělat roleplay a nejsou tam rekvizity, je to nejlepší. No takže máme tady nové rekvizity na Starshine Ranch. Takže tady ta tabulka se nám nachází tady v rohu. Jo, pozná to vždycky tady podle toho harampádí. Tak si dát Ačko. Už máš to tu Ačko? Takže, já už jsem to teda viděla, já se přiznám, já jsem to viděla a teda je to hezký, kromě těch obrovských barelů. Pane bože, to je to má tak 2 metry. Ježíš. V tom, kdyby byl rum, to by se Piráti zbláznili. Jinak jako tohle to se mně líbí, je to takový, jo, máte tady i prostě čáru cílovou, což je hezké. Je to tady pořád třeba nějaký závody s klubem. Pak tu máte prostě takovou rozdělovací, já nevím, ohrádku a slalom. Já jsem si říkala, já jsem ještě v tom napatě viděla, jak se někde jde se starý. Počkej, nelezí do záběru. Hi. Ona podle mě má grupku, nebo... Ježiš, podle mě my ti kazíme záběr. Oh my god, já jsem si říkala, co je to za týpku. Oh my god. Já si jdu udělat hned fotku. Tak my doufáme, že se vám naše video líbilo. A my se s vámi loučíme. A uvidíme se v dalších videách. Ahoj. Ahoj.